Balcová. Jako hezký potlesk na začátek. Děkuji. To někteří nemají ani na konci. Třeba já. Ale Petra Špalková, držitelka tří českých lvů? Ano. Ještě stále Špalková, nebo se vzdala? Ne? Mám dvě jména, dvě identity. V tom soukromém životě, v tom občanském, dejme tomu, jsem Petra Tichá a v tom společenském, uměleckém jsem Petra Špalková. A co Uzlinka? Uzlinka byla moje přezdívka v asi takových 20 let ve společnosti mých kamarádů. To jsou kamarádi, to můžeš jim vysvětlit. Ano, ano, většina z nich hrála tady ve Švandově divadle. A vznikla tak, ta přezdívka, protože já jsem chtěla, aby mi někdo zasukoval, protože jsem z Moravy, šňůrku od plavek, aby mi ty plavky nespadly, protože jsem chtěla skákat šipku. Zasukoval? Zasukoval. A já jsem byla z Moravy, čerstvě přišetří do Prahy, a nikdo z těch Pražáků nevěděl, co znamená zasukovat tkaničku. A mě přišlo... Pardon, kdo z vás to ví? Nenapovídej, to je dobře. No, vy jste přijeli z Moravy? A to je hezký od vás. No, no, no. A vznikla pětiminutová hádka, kde já jsem říkala, když nevíš, co to je suk na tkaničce, to nevíš, jako, co je stůl nebo židle. Nebo... A pak se teda přišlo na to, že v Čechách je to výhradně uzel. Na Moravě suk. A od té doby mi říkali uzlinka. A ve dřevě máte co? Taky suk. No, to pak to ale my borka. Víme, co je uzel, jako to my známe význam toho slova, ale přišlo mi, že v Čechách neznají význam slova suk v tomto přeneseném slova smyslu. Jako je ve dřevě suk, tak je i na tom provázku je suk. My máme pro různé věci, pro každou věc máme jiný název. Aha, my tak jsme ano, ano. Čeština je bohatá, musím ano, říct ano. V Čechách. Na Moravě taky, nebojte. My třeba ještě víme, pro něco je suk? Ne, to už ne. Ne. Ale my třeba víme, co je dřepni, ale říkáme čupni. Ale známe význam slova dřepni. Když to tady se řekne dřepni a když řeknete v Čechách čupni, tak se neví, o co se jako jedná. No. A to jako nám děláte na schvál nebo jako v Čechách? Ne, já myslím, že to už je ovlivněný tou slovenštinou. Čupni. Čupni. Ještě něco, kdybych jel náhodou někdy přes D1 do Brna? Ještě tam je spousta taky německých výrazů. Samozřejmě. Já. Třeba šufánek, že jo, nebo tak tyhle. Rožní na táku. Erteple, no. Jo, jo, jo. Tady ty německý, to už se k nám jako dostalo. No, tak to je fajn. Myslím, že ze západu. No, prosím tě, ale ty, když teď hraješ, Stíny v mlze byl velký, velmi úspěšný záležitost. A tam jsem koukal, že ty tam hraješ se svojí vlastní dcerou. Ano. Matku s dcerou hraješ ty s dcerou. Matku s dcerou hraju se svojí vlastní dcerou. No, a to byl čí nápad? To byl nápad režiséra Radima Špačka, který Andělku viděl třeba 4 roky předtím, nebo 3 roky předtím, než se kastoval tenhle ten seriál a prosil mě, ať pošlu její fotografii. Já jsem se dlouho zdráhala, protože ta role byla původně psaná pro daleko starší holčičku. Tam to byla vlastně žákyně 4. třídy a v té době, kdy Radim se o to začal zajímat, tak Andělka nastoupila do první. Takže mi přišlo jako zvláštní, že by hrála takhle velkou jako roli a takhle už jako vyspělou holčičku, která má osobitý problémy a pohled na svět. No a Radim nějak usiloval o to, aby přišla na konkurs, tak Andělka se zúčastnila a tak se všem líbila, že se rozhodli, že to jako namodelujou, nebo nechci říkat, úplně přepíšou. Omladí roli. Jako omladí tu roli, jako na její jako formát. No. A to ještě nějak snad ani neuměla? Neuměla číst. Neuměla číst, no. Takže když jsme se učili texty, tak já jsem jí to musela předčítat. Ale potom už ve 2. třídě, protože se to přelinulo, to natáčení, až do její 2. třídy, tak už potom se učila texty sama. Jak se říká mezi herci, ty jsi ji nahazovala? Já jsem ji nahazovala, můj muž ji nahazoval, babička ji nahazovala, bratr, všichni jsme nahazovali Andělce texty, aby potom mohla takzvaně vsítit už jenom. A jak jí to šlo? Nebo vám spíš možná, jak to šlo? Nám to šlo dobře, nejhůř si vedl v očích Andělky můj muž, který... řídil jí, jako vezl jí, jak řidič slečny Daisy, vezl hvězdu jako malou do Ostravy na natáčení. A ona tak seděla a říkala, tati, můžeš si se mnou říct ten dialog, jak tam mám potom s tím svým seriálovým otcem, s tím Jarinem Pleslem. A Míla řídil a říkal, počkej, to já si ho tak úplně asi nevybavím, nebo tak tati to snad dáš, ne? Když mě to před hodinou říkal v bytě. Tak Míla si tak vzpomínal, tak jí házel ty věty, Andělka říkala ty svoje repliky. Tak to doříkali a Andělka říkala, tati, v celku dobrý a teďka si to vem ještě jednou a dej do toho trošku víc života, no?
Můj muž je profesionální herec, jo, jenom mezi náma. Ale Andělka teda vypadalo to, že bude i režírovat tím pádem. No to vypadá, že bude režírovat. No, to je to možný. Uvidíme, co se z ní vyvrbí. A takhle ona doma vás režíruje? Má k tomu sklony. Jak to vypadá, když si vezme ty dva herce na povel, myslím tím rodiče, a začne režírovat? To vlastně ukázala poprvé asi ve 2 letech a vlastně režírovala psa, potom svýho bratra a pak i nás a my jsme všichni skákali na pomocí těch asi 25 slov, který tenkrát ovládala, dokázala ale si zařídit úplně všechno, co potřebovala. A můj muž se na mě podíval a říkal, musíme počítat i s variantou, že se nám narodila Věra Chytilová. To vám nezávidím. To byla ostrá dáma. Tak ne, ona není ostrá, ale je taková razantní. Ale vlastně čím dál tím je měkčí, čím je větší, tak je taková jemnější. A ona souhlasila, když si jako teda předhodila kameramanům a režisérům? Já jsem se jí nejdřív ptala, jestli vůbec o tom má zájem, to já bych si nedovolila to, no jasně, to dát befelem. No a co ti řekla? Že to zkusí a že vlastně bude ráda, protože bude víc času trávit se mnou. Jo, takže ty nebýváš doma, ona chtěla být s maminkou, tak zahla natáčení. Ano. Takhle to ona interpretuje. Ale já myslím, že vlastně jí to přitahovalo, ale že to tak jako se styděla, nebo nechtěla to takhle říct napřímo. Ale tohle to je varianta, kterou Anděla říká. Jo, takže myslíš, že do budoucna režisérka, no ale tak ty vlastně taky jsi měla být režisérka, nebo teďko skoro budeš, ale pokud vím, tak ty jsi měla režírovat Poléblovi v Národním divadle. To byl nějaký Petrův nápad, který se ocitl v jeho poslední vůli, že mám převzít režii Syrana z Bergeraku za něj. Ale k tomu nedošlo, takže jsem se jako nikdy nerealizovala jako režisérka. To je pravda. Petr Lebo říkal, české divadlo by potřebovalo takovou režisérku, jako je Petra. No, tak to chytrou jsem a klidnou. To se na teda úplně nechytila evidentně po tobě. No a ty režíruješ? No, teďka se chystám k režii inscenace Já Feuerbach, která se uskuteční, oficiální premiéra bude v lednu 2023 v divadle v Celetné. No tak ty. Ale tak to je taková režie, řekla bych, trošku specifická, protože je to vlastně už postavený na určitém jako modelu, který už byl funkční, nebo těžko se o tom mluví, ale každopádně to vzniká mezi přáteli, takže spíš bylo nutno, aby někdo přijal tu zodpovědnost a celý to jakoby zarámoval, ale myslím, že to bude probíhat nějakou formou spíš kolektivní domluvy, než klasickým způsobem, že si někdo vybere text, obsadí tam lidi a potom jim sděluje svoji vizi a žádá, aby oni ji naplnili. Tak takhle to probíhat určitě nebude. Mm-hmm. A to je v divadle u bratra? Ano, v divadle v Celetné. Ano, Jakub Špalek, nutno říct. A ten, on ti prý rozmluval konzervatoř? Respektive, jak to říct a neprásknul, zakazoval. On mi ji nezakazoval ani nerozmlouval. On mi řekl, že jestli nastoupím na konzervatoř, takže už se mnou nepromluví ani slovo. Jo, takhle, no tak to nezakázal, to je jasný. Je to forma nějakého vydírání, ne? Nebo jak se, by se to dalo popsat. A ty jsi taková byla hodná, že jsi řekla, dobře, nikam nejdu? On mi to vysvětloval, protože já jsem studovala, vlastně já jsem končila jako se samejma jedničkama, jsem studovala jakoby jazykovou školu, poměrně náročnou, a on mi prostě vysvětloval, že má pocit, že je škoda, abych se nevzdělávala dál, že mám vždycky možnost jít na DAMU, mm-hmm, jako na vysokou školu. A tenkrát se otvíralo vlastně pokračování ty jazykové třídy jako na gymnáziu a on říkal, že si myslí, že na to určitě kapacitu mám a ať jdu radši na gymnázium a potom případně zvažuju zkoušky na DAMU. No taky on někde říkal, že měl strach, že by ses tam zkazila. On tě asi dobře znal. Že měl asi strach, jako abych brzy nenastoupila takovou tu bohémskou dráhu, která samozřejmě v případě, že přijdete do bohémského prostředí na střední škole, nějakým způsobem hrozí. Mm-hmm. A v kolika jsi nastoupila? Až po té střední. Až po té střední. Takže v 18, když už to je jako legální, že? Jo, já jsem právě slyšel, že jsi nějak přecházela do Prahy a tady to bylo nějaký těžký přechod z Brna do Prahy. A ten už byl na základní škole. Už na základní škole se začal zlobit. Tam to se netýkalo bohemství, to se spíš týkalo jako jiné mentality, no, tak právě ty suky všechny, že jo. To je těžký přežít. Přišlo mi, že je tady trošku jiná mentalita, navíc já jsem vyrostla na základní škole, která byla velice liberální, ať už jako co se týče mezilidských vztahů, tak co se týče, dejme tomu nějaké politické orientace. Třeba když jsem měl v Osnovách učit 68. rok, který byl v těch učebnicích dosti jasně popsán, tak naše paní učitelka, která nás měla na dějepis, řekla, že tyto 3 kapitoly přeskakuje, ať se ptáme doma rodičů,
jak to skutečně probíhalo. A z tohoto prostředí jsem přišla na základní školu, kde nás nutili vyslovit, že jestli materialistický nebo idealistický světový názor, tak paní učitelka mučila moji křesťanskou spolužačku a říkala, no dy to řekněte nám, který je ten správný názor, který je ten náš. A tady ta v slzách řekla, materialistický, aby dostala teda jedničku z občanské nauky. No. Takže já jsem se jako dost špatně vyrovnávala především s tímhletím. Jo. Já jsem díky to tomu, se ti dělo v Praze? To se mi dělo právě to se v Praze. No. Takže já jsem jako ten přechod vnímala. Navíc jsem teda přišla vlastně od ten fenomén toho divadla, protože v Brně jsem dělala divadlo aktivně a v Praze najednou jsem ztratila tu vlastně tuhle tu možnost hrát. No. Takže to bylo taky jedno s druhým. No. Necítila jsem se vlastně tady nejlíp. Ale potom na tom Gimplu už to bylo lepší. Já se ti za Prahu a Pražany omlouvám dodatečně. Ne. Ona taky přišla v prváku sametová revoluce. Takže se dost změnilo celá jako občanská nálada a vlastně pak na to gymnázium už mám teda krásný vzpomínky i na ty spolužáky, i na ty pedagogy. Jo, tam už začal ten bohemský život, chápu. Tam ještě ne, ale takový měla, svobodnější. A ty jsi měla ještě nějakou jinou záložní variantu, kdyby jsi nebyla herečka? Chtěla jsem být veterinářkou a toužila jsem potom, abych operovala jako velký zvířata, jako třeba velký hospodářský zvířata jsem chtěla operovat. Co je to? Ne velký zvířata, jako politik. Přemýšlím o brněnském politikovi nějakým velkým zvířeti. Ne, já jsem totiž jezdila do mateřské školky, protože v Brně je velká, jako tam je vysoká škola veterinářská, velmi slavná a velmi dobrá. Já jsem právě jezdila kolem té kliniky, kde se operují zvířata a protože mám ke zvířatům blízko, tak mě jako nějak přišel skvělej ten nápad, že bych jim mohla zachraňovat životy. Jako, že bys měla krávu na stole? Že bych ji třeba resuscitovala, nebo já nevím, co si představovala. Mě bylo 5, jako já jsem měla takový asi. Malá holč, a protože máš velký zvířata, to by ti nestačilo jaký křeček, nebo? Křeček, dobrý, toho bych chovala třeba, nebo bych jako mu potom jako dávala pipetou něco, nějaký vitamíny, když by jako byl třeba podvyživený nebo dehydratovaný. Ale jako to se mi líbilo, jako že bych měla jako možnost zachránit třeba život koni. To mi přišlo nějaký úplně nádherný, že má někdo takovouhle práci. Chápu. 4 žaludky a tak dále, že jo, to se vyplatí, že? No. Tak ty jsi měla doma zvířátka, nebo to bylo tak jako... Jo, měla. Já jsem... Křečka? Taky. Dehydratovanýho? Ne, ten byl zavlažený, protože byl můj. Já jsem křečka, morčata, andulku... Zavlažený křečka. Měla jsem křečka, morčata, andulku, žábu, pak jsem zachránila jednu myš, která nám porodila pod sporákem. Čili jak jsi ji zachránila? No tatínek po ní hodil pantofly a trošku jí přerazil páteř a já jsem vzala na operační sál. Já jsem jí dala do velké sklenice od okurek a tam jsem počkala tady ten týden, než ona na to jako umřela, ale přišlo mi jako jsem nevěděla, že umře samozřejmě, ale jako a v ten okamžik si věděla, že chceš dát veterinu. První pokus nevyšel. To už bylo potom, to už jsem jako věděla. A pak jsem měla psa, no. Jako měla jsem vždycky zvířata kolem sebe. No. A mám vlastně do dneška. Žábu, jo? Žábu, no. Jsem taky měla žábu. Jsi zavlažovala. Želvy jsem měla vodní a tak. Různý jsem chovala zvířata během svého života. To museli být rodiče nadšený. Ano, byli. Že jo? Strašně dobře to teda maskovali. Ne. Byli. Maminka byla benevolentnější, tatínek se tvářil, že to jako doma nechce tu havěť, ale já jsem měla samostatný pokojík a jako nikam jsem je moc nevynášela, i když pravda je, že oni tak jako, jak jsem je pouštěla v tom pokojíku a účas jsem nedovřela dveře, tak my jsme měli veliký byt, tak oni tak jako migrovali někdy po tom bytě. Tak byli všichni z toho takový nervóznější, ale nějak to zkousli, tohleto moje chovatelství. A tatínek potom házel pantoflí? No tatínek, on třeba říkal, že jako nesnáší ty morčata moje a pak on si myslel, že spím už a pak jsem ho přistihla, jak nese nějaký list hlávkovýho salátu a naklání si je, jakože i na ně mluví a takhle v noci jim jako přikrmuje je. Takže jsem zjistila, že on to vlastně má taky v sobě, takový jako dvojsečný. Jo, takhle, já myslím, že nese nějaký... Jak je tam ta lipka s těma hnátama? Ne. Salátek se. Ale mimochodem, rodiče měli vztah umění, nebo po kom jste se s bratrem takhle zdivadelničili? Rodiče, maminčin tatínek byl amatérský režisér brněnský. A
Oba se seznámili, maminka s tatínkem, v souboru písní a tanců. Oba dva krásně tančili a zpívali. Maminka udělala talentové zkoušky na JAMU, ale pak jí tatínek požádal o ruku, ale s tím, že se budou stěhovat na Valašsku, takže maminka nenastoupila na ten operetní zpěv. A... Takže maminka mohla být velká umělkyně, ale odstěhovala se s tatínkem na Valašsku. Ano. A povila nás a zřejmě to do nás nějak geneticky zasela. Myslíš, že to takhle funguje? Já si myslím vlastně, že jo. Jakože říkala, když už jsi mě neumožnil ten umělkyní, já se ti pomstím na dětech. Ne. Já si myslím, že to není vědomí. Já si myslím, že tam prostě je ta výbava nebo ta chuť a že ta se může takhle jako přenést na ty takový ty nenaplněné touhy. Myslím si, že můžou jako se přenést jako nevědomě na ty děti. A taky nás samozřejmě v tom prostředí vychovávala, takže jsme chodili do divadla, hodně se u nás zpívalo, hodně se u nás poslouchala hudba. To samozřejmě tím člověk jako nasaje, jako dítě. No. A ty to máš jak? Teď mimochodem nedávno byl v kinech premiéra filmu Buko, tam hraješ takovou starostlivou, úzkostlivou matku. Ano. Ty to máš s vlastníma dětma jak? Taky jako hodně zpěvu, vodíš do divadel? No, na Anděle jsme zjistili, že tam už se to nějak podepsalo. Hodně chodí s náma do divadla, jako ne v tom smyslu, že bychom je tak často tahali do zákulisí, jako když my hrajeme, to úplně nemáme s mužem rádi, to radši zajistíme hlídání, když my pracujeme, ale hodně se chodíme dívat do divadla. Jakože třeba už děti viděli třeba 3 Shakespeareovské hry, nebo Moliéra teďka viděli nedávno, viděli Tartifa. Jakože si myslím, že i takový třeba nějaký těžší žánr, že nemusí chodit jenom výlučně do divadla pro děti, ale myslím si, že zvládnou i jako nějaký těžší žánr. No. Hodně se u nás poslouchá hudba, zpívá. Vědí, že existuje linka bezpečí, kam můžou zavolat? Kdyby byl třeba 4., 5. Shakespeare, že... že se můžou bránit. Ano, že můžou zavolat na sociálku. Už zase musíme jít do divadla na Shakespeare. Má to 4 hodiny. No jo. Já jsem to ještě neprozradila. To přijde. No a tak ale Anděla teda bude hrát, nebo jak to vypadá? Andělka mi teďka řekla, včera mi oznámila, že chce studovat na kuchaře. Nevím, jak si to představuje. Hodně se dívá na televizi. Je to možný, ale no, to zas tolik ne. Spíš to jako baví. Ona nějak i Lojzík, i Andělka mají takovou představu, že budou i kuchaři. Ale do toho... I k čemu? No, to právě ke spoustě věcem, jako že budou i něco malovat a Andělka bude vyrábět korálky a taky možná bude mít otevřenou veterinu a do toho bude hrát divadlo, ale jenom v pátek, jak mi oznámila. Což mi přijde rozumný. Ne denně, ale v pátek. Jako, říkám, když si to dáš do smlouvy a někdo ti to podepíše, tak třeba budeš hrát divadlo jenom v pátek. A to je blbost, to už se jezdí na víkendy, ne? To bylo asi v době, kdy chtěla mít otevřenou tu veterinu od pondělí do pátku a v pátek, že by se zahrála, pak měla sobotu, neděli volno. Já jí úplně do hlavičky nevidím, jo, protože z ní tak ty věci padají a my to tak jenom chytáme. No. A nestačíte se divit? No, často. A co Lojzík, ten taky je nakročený uměleckým směrem? Lojzík teďka začal chodit do dramaťáku a jako přemýšlí o tom, že by zkusil talentovky na konzervatoř. Ale jde nějakou výtvarnou cestou, tam se to uvidí, tak jsou ještě malí, tak to já bych to ne... Ne, nehrotila. Nehrotila. No. Když jsme u toho hrotu, ještě šermuje? Ještě šermuje, ano, chodí na šerm. Jak tě napadlo dát dítě na šerm? Ty většinou ty matky měl jsem pocit, že od těch ostrých předmětů drží ty děti dál? Já jsem viděla šermíře a choreografa Petra Nůska, jak cvičí Kristiána Špinera, který mu bylo tenkrát asi 14 let a hrál s náma v zimní pohádce, hrál mýho syna. A měl tam takovou scénu, kdy on jako šermuje s takovou figurínou, kdy se cvičí to dítě v šermu. A já jsem viděla toho Petra Nůska, jak toho Kristiána učí a viděla jsem, jak to toho Kristiána baví, protože jako chlapeček má přirozeně vztah ke zbrani, ale vlastně tohle to je bezpečný v podstatě sport, protože je to vlastně choreografie. Tam to není jako, že bouchám kordem, do čeho mě napadne, ale vlastně je to přesně domluvená choreografie, kudy se táhne zbraň a tak. No, to je nuda. Nuda to není právě. A viděla jsem toho Kristiána, jak ho to baví, tak jsem se ptala toho Petra, jestli náhodou nemá kurzy pro jako děti. No. A on říkal, že klidně jako může chodit jako od 11 let, což Lojzíkovi bylo. A Lojzík tam začal chodit a byl to vlastně první sport, který ho začal zajímat. Jo, ty ostatní sporty nechtěl? Ostatní sporty ho nebavily. Fotbal, florbal, co dělal ještě nějaký kung fu. Zkoušeli jsme různé věci. Tam nemáš v ruce. Chápeš? Píchátko. No. A ve škole s tím kružítkem, s těma spolužečkama se taky tolik neužiješ. No, jasně. To je pravda.
Takže ještě furt šermě. No tak, tak to je dobrá průprava na, na dramaťák. No. A když teda to vypadá, že ty děti budou hercem, nebo herci, už jsem vysvětlila, že lidi, diváci v lockdownu se naučili chodit přivopilí na divadlo? Ne, to jsem jim neříkala. To jsem jim neříkala. Ne? Já, tak já jim spíš jako... Ale je to pravda, ne? No, teď už je to dobrý. Už je to lepší? Tam to bylo potom otevření, to bylo takový divoký. Povídej. No, jak se otevřely divadla, tak se nám často stávalo, že jako ne celý publikum samozřejmě, ale že tam taková třeba dvě, tři dvojice byly takový, že si s náma chtěli třeba povídat. Asi zvyklí ty lidi z těch Netflixů, jako, že se to dá pauznout, jako dolejt dvojku a zase to pustit. Tak bylo vidět, že některý ty lidi neměli, jako trošku ztratili takovou tu štábní kulturu, co to znamená, jako chodit do divadla. Ale to trvalo, vím, že třeba někteří kolegové museli zastavit představení a dokonce nechat vyvést, jako, jako že jsem to slyšela z více divadel, že se to takhle jako dělo, ale už je to pryč, už si myslím, že se to tak jako zase vrátilo. A jo, už si s vámi nepovídají? Už si s náma napovídají, už vědí, že to není tak úplně interaktivní. A to muselo být, a co vám říkali? Oni spíš tak na nás volali. Jako, taky to randej, nebo tak. Tak to je ostrý, že ti to řekla. Jako, tak my jsme jako, tak vždycky udělali pauzu, tak jsme byli jako překvapený. Tak jsme samozřejmě člověk přemýšlí, jestli to už je na té hranici, protože tam kolem sedí těch dalších třeba 120 platících diváků, kteří jsou stejně konsternovaní jako my na jevišti. Jo. Tak si člověk říká, dokdy to je jako zábavný. No. A kdy přichází ta vteřina, kdy je dobrý říct, prosím vás, promiňte, my musíme přerušit představení, pojďme tohle řešit, to už nejde dál. Že jo. Tak k tomu naštěstí teda v mém případě nedošlo, ale jsou ty chvíle samozřejmě někdy hraniční, no. No tak se chtějí taky popovídat, že jo? Tak no, jako poslouchat 2, 3 až 4 hodiny vás? Já většinou hraju v představení, které mají hodinu a půl. Já hraju stručně a rychle. Jakože se ty lidi nestačí rozkecat, myslíš? Přesně. A pak si to můžou říct až na baru. No dneska ale se hodně chodí jakože na začátku, na ten bar. Aby si pak s těma hercema dobře pokecala. Taky jsem zažil, že někteří lidi se tam začali třeba objímat a tak úplně zapomněli, že jsou v divadle. Ano. Neznáš? To se mi právě stalo. Taky se ti stalo? Ano, ano. To se mi právě stalo. Čiže kam až došli u tebe? Já jsem jako neseděla v tom sále a v tom sále je takový příjemný přítmí a já mám 2,5 dioptrie, takže já tak vidím, jako já vidím tak první řadu a pak už bych ty obličeje neidentifikovala a vzadu vás vlastně už téměř vůbec nevidím. Vidím, že tam sedíte, že je plný divadlo. Potřetí řady dál můžete dělat, co chcete. Což je krásný, ale já jsem jako slyšela takový zvláštní zvuky. A to zrovna, my jsme hráli inscenaci Lež, která je celá s Petrem Vlněničkou, ji hrajem v divadle v Celetný a je to celý o takový jako, je to vlastně o takovém jako napětí zvláštním v takovém partnerském páru, který je spolu dlouhodobě. A tak to jako oťukává ty hranice toho, jestli je dobrý říkat pravdu nebo lhát, je to strašně jako vtipný, zábavný. A právě tam k sobě se jako nějak dostáváme, neprobíhá tam jako žádná erotika na tom jevišti, ale... No tak to chtěli dohrát. Zřejmě jim to bylo málo, že my si jen tak povídáme jako v rámci francouzské konverzační komedie. A pak právě tam se ozývaly takový zvláštní zvuky po tom, co skončili s tím pokřikováním. A pak nám právě někdo hlásil, že tam docházelo k nějaký vášni. Jo, kam ta vášeň dostoupala, nevím, a ani nejsem zvědavá, děkuji mnohokrát. Jo, až takhle. To nevím právě, až jakhle. Tak vydrž, nevím, rok, dva, třeba budete mít o diváka víc. Budou ukázat, kde vzniknul. A když máte ještě jakou představení s rozkazem, že ho Lež? No, to je pravda, no. Tak si budeme hrát 3 dny. Čupni, ne? Nebo jak to bylo? No takhle to máš. No tak asi už ješ. A tak ty jsi ale už odešla z Národního divadla, takže na volný noze to je zábavnější. To můžeš pak hrát ve více představeních, že jo? Ve více divadlech. Ve více divadlech, no. Tak když seš v tom Národním, tak tě asi občas taky pustí si zahrát někde jinde. Když seš trošku jako, jak to říct, výlučnější pozici třeba v tom divadle, ale já jsem to štěstí neměla. Já, když jsem byla v angažmá v Národním, tak vlastně, když jsem 2x dostala nabídku na hostování v jiném divadle, tak mi to takzvaně neprošlo, protože mě potřebovali v Národním. A mě ta vlastně, to úzký rozpětí mě nevyhovuje. Já jsem jako radši v takovém rozletu. Já taky tohle, co teď si vyprávěla, to by se tím v Národním nestalo. No, kdo ví. Ale asi ne. Jako dějou se tam velký věc. Jednou jsem tam viděl Paroubka, ale... v loži, ale
No ale takovéhle věci asi se nedějou, to chci asi nějaký menší divadla. Mě ještě zavolilo, jak jsem říkal, ty máš 3 český lvy a že když jsi dostala toho posledního, že v Čechách to má velký úspěch, velký ocenění to je, že když to dostaneš, že ti potom 3/4 roku nikdo nezavolal. Ano, to se stává, to je takový syndrom českýho... A to je hezký, ne? Tady máš českýho lva, tady... Teď tě neobsadíme. No, já nevím, myslím, že Krištof Hádek má podobnou zkušenost, prostě je to nějaký, já nevím, jestli si třeba řeknou režiséři, že asi ten člověk má... Čas vypršel. Time is over, spadly hodiny. Tomáš, tady asi ty jako instruktážní, abys věděl, jak dlouho mluvíme, viděl? Abych věděl, že mám to. Hele, tak to musíme nějak napravit. Ty počkej, to mě dáváš zůru nohama. Teď to je dobrý. Hele, že ještě jsi mi tam dala letní čas, jsou... ne? Ty už jsou ale dopálně pěkně rozbitý a navíc z vrchu vůbec nedrže, jo? Já ti to takhle chcela. Ukaž, co ses naučila v Národním. Hele ne, to já jsem se naučila v těch divadlech malých forem, kde musíš být občas i kulisákem, jo? Jo. A gafa, to byl takový velký spor kulisáků divadla v Celetné spolku Kašpar a kulisáků divadla Na provázku. Protože gafa je prostě základ, jak vidíte. Jo? Ano. A probíhal spor, protože kulisáci divadla Na provázku kopali za vteřinový lepidlo. Kulisáci spolku Kašpar kopali za gafu. Většinou se všechno hraje v blackboxech, jo? Všechno v divadle je černý, aby na tom byly vidět kulisy. A argumentovali vždycky proto vteřinový lepidlo, pak padl protiargument pro gafu a vyhrála to gafa, protože kulisáci z Kašparu řekli, vteřinovým lepidlem nevymaluješ. Gafou se dá tenhle ten prostor i vymalovat. Takže gafa vyhrává. A drží teda? A drží. Asi se nebudu moc vrčet. No radši ne, ale dobře. Já třeba budu gestikulovat takhle jenom touhle rukou a tuhle držím, jo? Jste nějak čas vypršel, ale já ti teda moc poděkuju, protože, ale takhle to ještě nikdo nespravil teda. Takhle, máme 3 hosty. Kolik hostů myslíš, že to vydrží? Tak už i u prvního to upadlo, tak já nevím. No, protože to bylo takový rozechvělý, tohle to celé. No nic, já ti přijel, aby si teda... A teď jsi na něco nominovaná? Na Českýho lva? Ne, teď ne. Tak... Takže by si mohla příští rok být obsazovaná? Budeme točit druhou sérii Stínů v mlze, takže to už takže možná Anděla... ten rok se překlenul a už teďka můžu mít zase nějakou práci. Jo, takže Anděla to jako bude makat. Andělka bude hrát, bude dál hrát, no, nebude mít tak jako velký rozsah, což jsem ráda, protože má poměrně těžkou školu, taky studuje jazykovku, takže to zvládne krásně i při té škole natáčet. Takže vzniká nová generace herecká u vás v rodině. Neříkám tomu tak, prostě jí to baví a jestli to bude dělat, to je na ní. A když tak bude vařit, jo? A když tak bude vařit. A u toho hrát nebo opačně, to je jedno. Jenom v pátek. Jenom v pátek. Já ti děkuju. Petra Špálková.